Jana Bobošíková se narodila ve znamení Panny. A já jsem byl akční, protože mě ezoterika trošku zajímá. Ano. Takže jsem si vypsal, a protože já a písmenka nejdeme dohromady, tak to zkusím přečíst. Některý dokonce i poznávám. Žena narozená pod vládou Panny je pevně ukotvená v realitě, ale v srdci má sny, kterým věří a jde za nimi. Je to dáma, která vždy působí důstojně a své emoce si nechává pro sebe. Trefili to? A nebo se ty lumpové zase to někde skopírovali a dali to na internet? No tak nevím, zda to trefili, ale takové ty kartářky a ty ezoterici a tak, vždycky, když k ním přijdu a na těch nejrůznějších společenských akcích bývají čas od času, tak vždycky říkají, vy jste lev. Vy jste jasnej lev. A já říkám, no, nejsem lev. Jsem... Ani v ascendentu? To já nevím, co je. To já taky ne, ale všichni to říkají. Jo, tak jsem to probnul. Ale ty vlastnosti, cože jsem, tvrdohlava? Ukotvená v realitě. To jsem, nohama na zemi. Sníte ráda, v srdci jasně. Máte spoustu snů, působíte důstojně, no to je ne, jasný. Nevím. Ale emoce si schováváte pro sebe. No, je pravda, že ty opravdu důležité emoce, ty si schovávám pro sebe a pro své nejbližší. Je to těžký tohle se naučit, protože já se přiznám, že já jsem přesně ta přírodnina, která když něco tak to prostě pustí ven, já bych nemohl být třeba politik, nebo to je těžký. Těžký, no tak chce to trénink, chce to samozřejmě trénink. Jak na to? Poraďte mi, pojďme si udělat takový rychlokurs udržení emocí na úzdě. No to je naprosto jednoduché, když potkáte někoho, o kom se domníváte, že s ním může být konfliktní jednání, že se vám u něj bude obtížně dosahovat toho, co chcete dosáhnout a je to jednotlivec, není to skupina lidí, tak se před ním prostě zavřete. To znamená, že si s ním podáte ruku, posadíte se proti sobě, ale snažíte se zavřít svou mysl před jeho negativní energií, to znamená, že několikrát sklopíte, zavřete oči, mrknete a tím se to potom od vás odráží. Nebo si to aspoň myslíte. No, ono je to tak trošku čarování a jsme zase u té ezoteriky. Teď já to řeknu krásně. Jste taky trošku čarodějka. Ono se říká, že čarodějky mají tmavé oči. A když koukám z očí do očí přímo k vám, tak máte krásné tmavé oči. Já pak jsem na ně úplně ulítla. Děkuju. Děkuju. Nevím, zda jsem čarodějka. Nevím, ale pravda je, že mám určitou předvídavost. Já jsem vás prvně zaznamenal v jednom článku a tam jste mě zaujala... Musím říct, že jsem ten článek nečet. V tu dobu jsem měl úplně jiný zájmy, ale a není to tak dlouho, proboha, já ještě včera jsem se o moc věcí nezajímal, ale byla tam nádherná fotka. Vy jste tam seděla s doutníkem, s koňakem nebo něco takového to bylo? To koňak nepije, ale doutníky kouří. Doutník a bylo tam piano. Ano. Takže jako barová pianistka, myslíte, že by to mohlo nevím, být jako... Nevím, zda bych se uplatnila jako barová pianistka, ale jedna z místností v našem domě je vybavená jako bar. Opravdu ji jako bar používáme, takže se tam dá i kouřit. No a tam, když je mi smutno, nebo když máme společnost, tak hraje na klavír. No a když máme pár skleniček, tak i zpívám. A nejoblíbenější písnička ve vašem podání a pro vás? Asi Kvete růže. Podívej, kvete. No. Já jsem dával možnost přátelům, říkám, já tam budu mít hosta Janu Bobošíkovou, na co by se si zeptal. A ten člověk, se kterým jsem mluvil, se mě podívej, říká, a mám být zlej? Nejhorší pro, je. Ne, klidně, naopak, je ne, já to nemám rád. Já mám rád, když je pohoda, ono je to takový příjemný, sice nejsem Moravák, ale Moraváky miluju. A on mi dal hned dvě otázky. Zeptej se, jestli má paní Bobošíková ráda zvířata. Poznámka, nemyslím k jídlu. Mám ráda zvířata a právě z těchto důvodů žádné zvíře nemáme. Aha. No ne, protože my neustále opravdu hodně cestujeme, takže u nás by bylo zvíře chudák. A ani jako dítě jste neměla? Jako dítě, no, to jsem měla. U babičky jsem tedy, babička měla krávu, prasátko, slepice, psa samozřejmě a měla králíky. A já, když jsem byla nemocná jako malé dítě, tak mi dávali vždycky toho králíčka do postele, já jsem si s ním hrála a tak. No a taky došlo na tu drsnou realitu, já celý život hrozně miluju Karla Gotta. Babička ho milovala, maminka ho milovala, já ho do dneška.
taky mám velmi ráda a dala jsem králíkovi jméno Karlík. Odjela jsem z prázdnin, Karlíka jsem uložila do kotce, vrátila jsem se za 3 týdny, protože pak už jsme jezdili jenom na víkendy, no a on byl k obědu. Já myslím, že to je story, kterou zná řada z nás třeba tady v tom sále, ale to jsem opravdu tehdy hodně a hodně obrečela. No. Tak jedna moje kamarádka to pořešila nádherným způsobem, protože její dcerka a synek jedli ty králíky, že jo, nebo hladili je tam a teď ona potřebovala, aby je i jedli, tak na ně vymyslela na ty děti úžasnou lest, vřele doporučuju. Namluvila jim, že to je vlastně záchrana toho králíka. Protože králík, když doroste, tak bouchne. Aha, a my tomu věřili. No, oni tomu věřili. Bylo jim to méně líto, když je jedli. Určitě, protože oni vlastně zachránili, že nebouchli, ale vtip je, teda oni možná bouchnou, když jich sní hodně, ale každopádně dopadlo to tak, že v 8. třídě probírali 30 minut osmáci, jestli je to pravda nebo ne. A vtip je v tom, že jejich přírodopisář na to nedokázal odpovědět. Takže skoro bych se nedělal. To přece nevíme, že jo? Jo, a ta druhá mazaná otázka? Vy to vidíte, že? Ne, nevím, jako já tak nedohlédnu. Vidím tam něco, ale už to nepřečtu. To máte dobrý, my jsme před začátkem byli vzadu, já jsem měl sundané brýle, taková čmouha na mě mluvila, pak jsem zjistil, že to je jeden z mých dnešních hostů, tak jsem se hrozně styděl. Děláte nějaký sport a pokud ano, jaký k němu máte vztah? Předpokládám, že je kladný. No, já si nebudu hrát na nějaký přehnaně sportovní typ, to tedy opravdu nejsem, ale co mě chytlo, to je rally. Rally? Jako řidička nebo divák? Už mlčím. Ne, já jsem se musel takhle blbě zeptat, protože náš pan šéf-producent Jirka Svoboda je řidič rally. Já také. Takže se vlastně potkáváte. Je to možné, teď se pojede 11. dubna, se bude otevírat jarní sezóna, tak je možné, že se tam potkáme. Já se podívám za kameru, taky jedeš, Jiří? Ne. Jiří na mě mrká, že ne. Ne, takže vyhrajete, je to dobrý. Já vám chci moc poděkovat, protože dnes nám tak krásně nasněžilo, konec konců máme skoro jaro, tak se musí poslední ty zásoby vyčerpat. Nasněžilo nám, cesta byla špatná, mám pro vás úžasnou zprávu, venku prý prší a mrzne to, takže pokud chcete, v zákulisí se dají vyfasovat brusle a prosím, hlavně dojeďte bez různých odpichnutých Rydbergerů a Salchovů a dojeďte v pořádku a ve zdraví. Moc vám děkuji a přeji vám... Děkuji, těšila mě. Nashledanou. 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 Děkuji.